Ahoj, já jsem Peky a vítám vás u dalšího dílu Battlefield 4. Zde jsme skončili v minulém díle a máme najít. Koho máme najít? Tady. Máme najít nám toho Irčana, nebo koho, myslím si, že to je tak. Najděte přesně, Irčana máme najít. Tak. Wow, podíváme se tady, že bychom byli v ponorce, vypadá to tady jak ponorce, ale v ponorce bys tady, to by bylo víc tisnění, takže tohle bude nějaká log, cože? A tady můžeme poslouchat nějaký rozhovor, aha. Co čumíš na mě? Jsem nic neudělal. Jo, schodil jsi to. Spadni! Tak dobře, tak nic, takže jdeme tudy. A musíme jít tam, ale my půjdeme fikaně doleva. Co tady nemůžeme jít? Tady taky nemůžeme jít. Tady taky nemůžeme jít, škoda. Tady taky nemůžeme jít, tak trošku prosprintujeme tady. Jaj, my jsme se vrátili na to. Na to samé místo. Dobře, dobře, dobře. Takže můžeme jít jedině tudy. Tak. Oh, jo, takže jsme na lodi. Wow, tak to jo. Dobře. Tak to je krásný. Vidím něco, ukáž, Já tady nic nevidím, teda, sorry. Tady je to. Co můžu jít tudy? Hej, oni. Dobře, tak ne, Musíme jít jasně dolů. A, ještě můžeme jít sem. Pojď. Musíme najít Irčana, sakra. Kam jsi šel, Na záchod? Dobře, tak jo. To je za problém tady. Fakt jo, neříkej. Irčan tady, to není Irčan tohle, počkej, ukáž. Ne, to nejsi ještě dobrý. Ještě podíváme se, ty vadio, to je obrovský, se tady zamotám určitě někde. Ježišmarja, seděláj, kámo. Neblbý, takže pojďme tudy. Doufám, že jdeme. Doufejme, že jdeme dobře. Ty vadě, co to tady je? Jdeme. No, tak mi řekni, ale kde je ten Irčan, ty vole? Sakra, nemáme dost krevních zásob. Tady nikdo není zvlášť Irčan, tak jděte do prdele. Takže, najdeme tady zase Irčana, určitě tady bude. Co tady je, Ale tady máme Joeyho. Čau Joey, jak se máš? Co je za problém? Je, ona dělala moonwalk, dobře, ona, Čau, pojď se, co ta rande, půjdem někdo na to rande. Jo, najednou to jde fréři, co? Tak běž, Pac-Mane, ty vole. Co? Kde, je ten Irčan? Není, to taky není. Tamhle, není si ještě, Wow, to je hustý, to zadní světlo. Tohle bude Irčan, hele, tady, že jo? Ne, to je ten to byla ta Japonka, že jo? Co se děje? Ne, že jsme se nepolíbili, vole. Tady nemůžu jít. Pac-Man mi to otevře. Hej, Pac-Mane, otevři mi to, co čumí, že ho to vidí. Najednou se rozběh, kámo, co? Najednou se rozběh. Ty vole, to jsou schody. Skočím denně na hlavu, kámo. Oh yeah, tak dobře, tak. Hej, cože, tak to je dobrý efekt, jak se držíme, ne? Wow, a projela nám, oči nám projevily hlavou teď, teda ramenem. Pš, to je hustý. Tak, se běhneme dolů, krásně. Ty vadio, dobře oni, to jsou nějaký helikoptéry. Aha, ty jo, to je hustý. Já chci taky. Pac-Mane, kdy si zalítáme? Jo, to musím otevřít já teď.
Jednou ty, jednou já, jasný. Tak běžte, madám. Prosím, dám ji první, tak. Krásný. Ano, je to těžký, je to těžký. Tak, co tady? Wow, tady jdeme někam dolů, jo? To zajímavý, to je nevyřešený tohle. Konečně tady máme Irčana, hele. Peku, peku. Paku, peku. Co ti je? Hej, dobře on. Dal jí jablíčko. Hlavně ženy a děti. To je špatné. Ano, udělali. To můžu potvrdit, že jsme udělali dobrou věc. It wasn't your call to make. Don't put Wrecker in charge. I mean, come on, Pack. What is the fuck? Co nějakou akcičku podniknout zase? Co vy na to? Podíváme se po okolí, co tady máme. Ani chyba. Dobře, tak ten mu nebude komunikovat. Hej, počkejte na mě, počkejte na mě. Já jdu první. Tak, běžte za Garsonem. Co je za problém? Otevřít dveře, aha. Všude zavřený, to nemůžu otevřít. A pak je průva na té lodi, no. Běžte, děvčata, běžte. A zavřeme za sebou. Hej, dobře, zavře za sebou. Proč to tady je otevřený? A to nechápu. Nechápu, vyběhneme zase. O, oh, dobrá animace, dobrá animace. Wow, to jsou krásné světla. Ty vadí, ty. Rychle nahoru, rychle nahoru. No konečně se začalo něco dít. Pokud všichni, jasně, ty vajdo, co se děje? Ty brďo, Titanic, hele, se potápí. Proboha, podívej, co se děje, co se děje, ukáž? Spadla ti čepka do vody? Co? Ne. Oh, tak to je ono. To není dobrý. Tolik mrtvol. Tam, já žádnou nevidím a on už tolik mrtvol. Ty vajdo, dobře zrasení. Co děláš, ty svině? Prdele, tam stojím, já to nevidíš, nebo co? Aspoň řeknu s dovolením, ty úchyle. Tak, jdem tady nahoru, pěkně. Ty jo, dobře zrasen. Sedím, že se to nepotopí, když je to takhle to zničený. Ale tak ono je zničený jenom to nahoře asi. To dole je všechno v OK. Takže tady je ten Vodg. Garsion. Garrison. No, to je jasný, že je v tom. Jo, ty máš ale ulízlý to háro. Dobře, vzdálíme se. Hele, nech si ty keci a dej nám už nějakou misi, protože tady točíme náš let's play a my chceme něco akčního. Protože tady to už můžeme zbraně. Tady už si vezmeme zbraně, kam? To chci tohle. Dej mi ten kanon, pojď víc to. Připravte si je. Kovič. Já chci tuhle bouchačku. Dobře, tak si máme tady z těhle. Takže, hele, máme nějakou novou brokovnici. Tak OK, dáme si brokovnici. Změna. Změna. Ukažte, co je tohle, to se mi nelíbí. A co třeba M16 A4 tady? Ne, to ještě máme nemčenou, jo. Ranivost, tyjo, to je taky název. Záložní zbraně si určitě dáme snipu a tohle to si dáme... Toto? OK, může být, proč ne? Hotovo. A co to je, maska nějaká? Ukažte, jak to vypadá ta zbraň. Pohyb. No a jak se nasazuje ta maska? Hej, kámo, to jsi mi neřekl, to jsi mi zapomněl říct, mám nedostatek informací. To je špatné, to je špatné. Jo, tady už máme člun, paráda, hop. Hop, nahoru, nahoru, já chci řídit, já budu řídit. Dostaňte se na USA Titan. To bude asi... Co je, frér? Kámo, já chci taky takovýhle dělo, ty vole, to je masakr zbraní, to je nějaká M60 nebo to. No, když říkám, že chci řídit, sakra.
Ne, neposloucháte, sakra. Ty vadil tady takový počítače, sakra, už GPSky. Wow, kompas tam. Velice krásné. To můžu hýbat jenom. To je debilní, to je strašně citlivý najednou. Oh, a jsme dole, a jsme dole. Vrtulník, hele, vrtulník vidím. A kam máme jet? Pojďme si tady na mapku. A to nikam neukazuje, jako že. Zůstaňte se, to bude asi tamhle tamhle to bych řekl. Jedem tam, to bude ten titán. Tak, jedem, na GPS se nám nic nehlásí. Ty vajo, ale tady to je jak nějaký zakůřit, ty. To vypadá vůbec dobře. Dobrý, jedem, wow, to před námi jak skáčou ty rybičky. To je krásný. Ty krásali. Jo, já si ještě můžu dát takovýhle pohled, jo. Ukažte, jak vypadám, a se chci vidět. Škoda. Ale mám nějaký háro. Ty vadu, to byl žralok. To byl mé žralok obecně. Tak, za chvíli tam budem. Wow, wow. Ty vadu, já taky ne. Kam... Pardon. Kam vůbec můžeme přijet? Tam bude nějak... Ta záď, jo, tak tam bychom měli vjet do té lodi, ukažte. Kam máme? Vezmi to okolo, jasný. Prostřelnej plášť, podíváme se. Wow, tady najednou se bugly ty textury a najednou z toho lítej takyhle kousky. Vidíte, jak se tam buguje tam vzadu? To je tamhle díra. Vidíte ten oheň, jak se tady buguje? A oh, můj bože. Tady je díra, takže zajedeme. Tak co budete vystupovat, nebo co? Tak vystupte, ale. Tak ještě mám jít jako dál, jo, nebo to. Víte, že je to, ty, trošku si to buguje, trošku více to buguje. Ještě to mám obět jednou. Tak to nechápu, ale začíná tady být trošku neviditelno. Teď to je úplně celý nějaký šedivý. No, velice zajímavý to je. Tak to trošku nechápu, ale OK. Teď jsme dostali takový šedivý nádech. Dobrý, tady už zase mizí. To je velice... Proč nejme vystoupili teda, když jsme měli u té díry? Tam je to nějaký buglí, tam vidíte, že se ten oheň buguje. Tady vyšlím tohle, to opravdu... No, teď ty, tak skoč do vody, ne, když tam přece nepojedu s tím člunem. Nebo tam jako mám vjet prostě. Dobře lidi, tak a jdem. Jasně, tak, paráda. A vystupujem, dámy a pánové. Myslím, že z toho vyskočím normálně. Tak. A mě jako nepomůžeš, jo. Jsi ta kamarád. Tyjo, tak to je hustý, jak jsem položil tu zbraň. Plazíme se. Střel do řičky. Ty vadu, to je dobrá ta snipa, ta je ostrá s tlumičem. Ale já nevím, jak si můžu upravovat ty zbraně, to je tady trošku nedomyšlené. Ale jenom trošičku. Tak. Ty vadu, ti vidí mi chlupy v nose, kám. No nic, jdeme, dobrý. Co je, chceš granát? Tak, zatím tady nikdo není, takže v pohodě, tady máme to krásný přibližovátko. To je super, to používám i v multiplayeru. Nevím, jestli budete chtít točit i multiplayer. Jasně, potřebujeme průkaz G22. Jasně. To jde rychle, OK, běž. Wow, ty vadu, to je trubka. Jo, průles, já jsem úplně idiot. G46. Který mi rozumí dát o trase zaznamených reaktorů, to je ježišmarja, teď to je úplně jasné, hele tady, G46, už to mám, tady. A kudy mám jít, tudy nahoru? A nebo tudy? Jaj, tudy. Ale já mám průlez G46, tady, nahoře, tady. Tady mám otevřít průles, jasný. Řeknu, ne? Že by se mi třeba píchli s tím? Pomůžu ti, no to bys byl hodný, Joey. Tak, jdem na to otevřít. Co tam je? Oh, tam je voda, ale.
Máme jít dolů? Plavat umíte? Předpokládám, vojáku. Tak to jo. Tak to bylo hodně dobrý. Jo, proto jsme si brali ty dýchací přístroje, nebo takový malý dýchací přístroje. Ty jsi to už mi tam neslyšel. Hop. Když se teda dolů taky moc nechce, abych říkal. A my jsme si nenasadili ale tu masku. Nebo jo, máme nasazenou masku. Wow, to je ostrý tohle. Vidíme pod vodou, ale takový naprd to je. Plavem, webr, točit, jasně, dostaňte se do hlavy. Halární obsluhy, jasně. Plavej, kámo, kraula pěkný, jo. Havarijní obsluhy, co je havarijní obsluha? To nechápu trošku, havarijní obsluha mi teda nic neříká, ale co se dá dělat? Asi nic, že jo. Tak. Wow, tady už jsou mrtvolky. Jak se krásně vznáší. Doleva. Tak. To jo, ten oheň tady. Nemůžu se tady nadechnout, trošku přidechnout. To vůbec nejde plavat nahoru, to je úplně debilní, to můžete plavat jenom rovně nebo trošičku dolů. Tak to nechápu. Když ale ty plaveš pomalu, kámo. Ty bys se měl naučit trošku plavat. Tak a tamhle nahoru. Nahoru, tamhle. Dobrý, vylézt. No jo, přesně tak. A ještě jeden by tady měl být. Jeden plaval za náma, ne snad? Tam už nemůžu skočit, to je škoda. Beck, Kovič, Irčan. Všichni dobrý. Raz, dva, tři, čtyři, paráda a jdeme dovnitř. Kovič, můžeme. Tři, dva, jedna, akce. Ty vole, a zač se, ty jo. Leč se začala hýbat. Jsme v pohybu, ty jak jede ten cud, dobrý. Tam nemůžeme jít, takže půjdeme tudy. Ty jo, nebude sere, jak se přicpou vždycky na to moje místo. Dobrý, tady nic není. Trošku jsem si to udělal špatně, jak se naklonilo. Dobrý, tak. Když tady nikdo není, prosím vás, kdo by byl na takový lodi, ty jo. Vy tady chodíte úplně... To, ale mi se ho nelíbí, jak je to naklonilo. Tak. Co to je? Ej, proč sem nejdete vybudit se? Co, už tam je čisto, kámo, čisto. Tady je čisto, hele. Čisto, jo. Normálně jako nechápu, co po mně chtějí. Tady jsem v havarijní obsluze. Jo, tady. No, dobrý, ale jako mám to zmáčknout. Jo, tady to mám něco zmáčknout, aha. Další dvířka. Rychle dovnitř. Námořník, tady dole. Oh, tak to je pěkně super. Co máme dělat? Even if we had a torch, it would take 9 minutes to cut the wells. At the rate the water's rising, when we do get them out, there'll be corpses. We need them. Nebojte lidi, nebojte. Nehalíte se, holky. Musíme tady to něco. My je tady necháme, jako jo. Who locked you in? They locked us in and just left us here. I don't know why. Tak to je celkem v prdele, ale... To je mi líto, že je tady takhle nechám. Co je, mole? Niga. Tak. Já tak bych takhle nechtěl taky umřít, se utopit, typa. Ale pořád tady nikoho nenacházíme, prostě jenom otevíráme dveře a další dveře, paráda, tady najdeme nějaký server. Pojďme hrát Minecraft, jo, hele, jo, hard disk si jdeme, jasně. To jsou ty data. Co mi to budeš, nigga? Tak, wow, ty vajo, jde pařící prostředí tady mají. Na to mi se hrá Battlefield 4, tak. Otevřeme, prosím vás. O můj bože, a tady jsou první bojáčci, tady jsou první, tyjo, tady už.
Unikněte, unikněte. A najednou, když už máme data, tak to. Ty vadu. A jeden bomby pecky, dámy a pánové. Jeden bomby pecky. Tak. Počkejte, máme svůj extrémně dobrý dalekohled. Dobrý, dobrý. Tak. To chce trošku skillu pochytit. Tak, pojď, víš co, pojď. Hej, ty svině, ty. Dobře a tak. Ty vadu, ale výbuchy, různý výbuchy. Vidím úplné kulové. Tak. Možná i to se dá vidět. A ty jo, a mám už jenom 12% života, ale. Hoď mi medic pak, hele. Dobrý, tak. Dáme tady tohle z toho, trošku to prorengenujeme, jak bych nazval, tak dobrý. Naprosto v pořádku, tak můžeme? Jsme všichni, spočítáme se. Raz, dva, tři. Se mnou čtyři. Výborně, jsme všichni, jdeme. Dobrý. O můj bože, no tak to snad nejale. Bum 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 bum. Ratatatatatatatata. Ty vaďo, ale to nevypadá dobře. To nevypadá. O můj bože, ta hoďce rozpůlila. Wow, hele, jak tady zůstal jeden. Wow, ty mají novou funkci, ty jo. Mají levitovací oblek, ty. Ty vaďo, hej, kdo tam zůstal? Pryč. No tak to. Ty vaďo, skáčem ho, dobře. Koukejte na ten bukne tam nahoře, jak tam bys... Tak to jo, ty jo. Dice nice, krása. Wow, stíhačka letí, stíhačka jede dolů, bacha. To bych teda nechtěl, abych umřel, takže by na mě spadla stíhačka. Jo, já nemám náboje, proto nemůžu střílet, aha. Tady máš. Chytej. To se mi nepovedlo trošku. Ty jo, to byla hetka, tady. Tady máš, no jo. Počkejte, půjdeme naše rentgenové zařízení, tak. Počkejte. Ty vajo, a teď dostávám vlastně, ty vajo, odkáď. Jste buzíci, ty jen, počkejte, až si dohýluju. Tam prostě mrsknu granát, přesně tak. Hele, zase se od... Ta stíhačka, pojede stíhačka? Nepojede. Jo, a jede stíhačka na vás, mě kluzíci. Aha, oni jsou tady někde jinde, ale. Tady jede. Ty, já to bouchá, že nemůžu zaměřit tou snipovat. Hej, co to je? Kam to střílej? Ty, to tady bouchá nějaký granáty pojebaný, ha? Kam utíkáš? Kam si myslíš, že běžíš, jako myslíš, že unikneš? Smrti se neuniká. Tady máš. Dobrý. Co potřebujete? Hej, kde je můj tým tady? Jo, tady jo. Sakra, vy jste pomalý, ale. Jdeme, holky. Tak. Potřebujeme si snipu, už máme 32. A můj bože, hele, bum. Jo, nějaký quick scope tady. Tak to se mi nepovedlo. Bum. To jak to vždycky vybouhne, tak mi to úplně trefně kam do příště. Použijeme naše rentgenové zařízení. Tyjo, tady je výbušín. Pořádku, jo, všechno v pohodě. Tak a tam máme lodičku nějakou. Nevím, bez kam máme běžet, ale. Řekl bych, že se máme dostat tamhle. Skoč do člunu. Ty maňo, dobrý jump. Letíme. Žum. A jsme ve vodě, trošku se asi namočíme. Tak, a kde je ten člun? Nahoře. Tak, pojď. Jdeme. A budu střílet, prosím, já chci střílet. Ty vaďo, to vypadá hodně dobře. O, budu střílet, ano. Kde jste vy, svině? Tady, nalevo někde. Ale to ještě řídím, jo. Tyhle to já nezvládnu, ale 10 funkcí najednou. Řídit a ještě ničit čluny. To je na mě moc, neblbněte. Ještě přibližovat si optiku. M4 jsem dostal jsem M4, ta není v multiáku normálně. M4 není v multiáku a v singlu je, jo. Tak to mě teda naštvali, ale doprava, pardon, omlouvám se.
To tady je nějakých člunů, ale. Vy jste se vzali, vy svině. Ty vlny jsou tady udělané taky peckovně. Úplně v GTAčku, ty. Snad ještě líp. Tak jedem, ale. Zrychlíme to, zrychlíme tempo. To, kolik to má nábojů tohle? Nevím, ale nemůžu je vůbec trefit, jo. Dobrý. Tak, ještě, pojď tělečku trefit, ne? Tak ne, dobře. To je co zase tohle. Pěkně, ale pěkně jsme přijali, dobře jim tak. Jsou za náma. To byl skok tohle, ale doplatili na to. Pěkně, hele. Pěkně, dávám si to stříbro kampaň. Naprosto luxus. MX jsem dostal. No to je teda pěkná sračka, ale ta zbraň. Ale tak co se dá dělat. Pojď, tebe taky zabiju. Krásně nám to jde. Takový demolition, má napravo boku. Tak, tamhle někde. To tam má to sluníčko, tam nevidím nic. Dobře já, 5 kilo a jdeme úplně nikam jinam. Tak, ještě nějaký pán na holení. O můj bože, ta loď se potopila tam. Potápí se to, seržante, někdo před náma, tady. Výbuch. Ty ale za náma, ty já tam mám citlivost myšlení, mám nějak na málo tady. Multiplayeru je to v pohodě, ale tady teda nevím. Heizlerich, skapej, ne? Vidíš, že po tobě střílej, tak zastavím třeba. O, máme zlato za kampaň, no tak to je krásné, ale to je krásné. A ještě helikoptéra. A dostali jsme Usase, hele. Usase 12. Usas, nejoblíbenější zbraň v BF3. Kdo po nás střílí? Ale tady vrtulníček, jo? Tak pojď, ty vole, ty svině. Chytáš pár raketek. Ty vadě, ale ty jsi teda skiller v tom ovládání. Ty vadě, ale teď jsme jenom pod vlnou jsme byli. Neblbněte. Dobrý. Jeď tam, jedu tam, ne, to nevidíš asi, to se snažím. Tak, dobře, a zase jsme trošku podjeli pod vodou. Tak a dobrý, tyjo, tady jsou ale taky vlny, pane bože. Ty vadě, no a hned nás to rozházelo. Sakra. Smrdí, zavřeli něco. Ty vole, co to je? Ještě pokračujeme a myslel, že tohle to je naše loď. Tak. Proč nemůžu střílet? Jo, aha, jasně. Všichni tady máte vysvinět. Jo, to je náš. Dobrý, to není náš. Všichni to trošku označíme. Hej, to jsou všichni to vysvině jedný. Jsou nějaký těžký kolom, to bych měl trošku víc nábojů, tohle to je hry. Vydržte, uno momento bro, vyměníme si náboje, tak. Nemůžu otevřít, dobrý. Tak, M4, ale možná, že M4 je v mutiáku, ty. Teď nevím, protože já za podporu nehraju, za karabinu, že jo. Tak, ale za útočníka tam určitě není M4. Ty vadě, tady vypadá hezky. Pěkně, tak, a zase střílí jenom po třech. No to snad ne, ale lehni, 1% života. Tak vidím, že jsou všude, ne, ty svině. Co oni používají? Pořád to samý používají ty svině jedny. Čínský svině. K Musku, no dostaneme se k Musku. Běž, jdeme. Tady jsme asi neměli. Jo, to je nějaký výtahus. Co tady nám máme dělat? A teď já tam jako jsem šel už, ježišmarja. No, paráda, ty vole. Taky neuznám, musel jsem otevřít ty dveře. Zase animace, krásná animace. Velice pěkná animace. Pes tady štěká na něj, kdo na mě zvoní. Natáčíme náš let's play. Hele, to je samý zase ta loď, ne? Ty vadě, jo, potom máme střílet, jo, aha. Dobře, trefil jsem ho jednou. Já to napravím. Ty vole, co to bylo za otočku, kámo, dobře. To další driving skill toto, ale vydržte. To se musí, hele, to bude otočka, ne? Ne. To bylo do pilota, ještě jednou tam pošlu. Tak, a krásně, hele, další otočka. Ujíha. Tak, dobrý.
Dobrá trefa, já si myslím. Co tady máme, ukažte. Wow, tak to jo, to si nechám líbit. Ukažte, co to máme. RPG. Počkejte, Stinger je protiletadlový. To ještě můžu mít dvoje, jo, tak to si nechám, víš co, to si dám tohle třeba. A RPGčko, ne, RPG, to je stylový RPG, pardon. Tak, wow, no tak to je brutální, ty vadio, neblbý. Tyjo, to je kanon, tohle, co to je, paráda. Jaký další vrtulník, jo, tamhle letěl vrtulník. A pěkně, pěkně, ale tady za náma někde, tady za náma. WTF? Tady? Hop. To kde to střílej? Nebože. Dostaňte se na můstek. A tady střílej. Tak to jo, to potom jo. Wow. A tady je velikánská přestřelka. Tydydydyng. Všechny naskenujeme. A pojď Rambostar s M4-kou. A počkej, přebiju si zbraň, až pak tě zabiju. Dobrý, tak. Ještě někdo na holení? Tak, dobrý, tady. Tak, dobrý, další je čo? Ty bajo, to tady skáčou ty body, další, to víš co, pojď. Ještě někdo, a vrtulník tady, ne, ještě dva tady nějaký. Da, co mu by mohla hrát takováhle hudba, bo. Hej, tam, ty bajo, tamhle jich je těch svým, sakra. A docela to přežívají. Ale pak je Rambo, hele, pak je Rambo, tomu ver, tady ještě nějaký šašon. Pojď, víš co, pojď, kde seš. Naskenujeme, pojď. Ještě někdo? Tak, musí se skenovat. Dobrý. Máme naskenováno. Proč si nevíme třeba tu helikoptéru a nalítíme? Tak, určitě musíme jít tudy. No jasný. To je jasný. Tak, pomozte mi to otevřít, prosím. Pomůžeš mi to otevřít? Ne. Já jsem tak silný, že to zvládnu i sám. Přebijeme naši M4-ku. Co se děje? Hej, to je svině. Zabij ho. Ty jo, dobře ona. Ty vadio. Ještě nějaký kung fu. Ty vadio. Hodně dobře ona. Ty vadio. Počkejte. Jo. Jdem na to. Zasraný dveře. A můj bože. Do mě kopnul a prokopně. Dobře oj. Proč nemůžu střílet? Ty jsi opustila svýho manžela. No to snad není možný, ale střed tě hlavu. Čech je na ně tak lepí, čurčány. Tak. Takový kanon tady. A nebo tenhle, ty vole. Paráda. Nebo kudličku tady máme, co to je, jo, to je toto. Šmarja, mi bez seru, jak mi jdou do cesty. Zase mi někdo šel do cesty. Ty vole, super hrozný to lidi. Tak, co tady? Nějaký účty nevyřízený. Ty vadio, ale co se děje? Krý se. Já nevím, kde jsou, proč jim sám krý. Jo, tamhle, naskenovaný. Šmarja, tak to je pár zásobníků vystřílený. Všichni jsou mrtví. No, i já jsem mrtvý. To bude headshot. Trt. Pěkně já. Ještě tamhle za tu krabici je? Ne. Dobře, já si to dávám vysloveně. Pojď se na, tady má žer. Ještě někdo, co ještě my. Náboje někdo. No. Tyjo, co to je tohle? Je tady bude nějaká helikoptéra. Pojď. Nevím, po kom stříš, ale OK. Beru na vědomí. Co to je? Jo, to už máme, všechno máme, nepotřebujeme, koho tady mám s tím sejmout. Jo, pohněte se, sakra. Jo, my máme jít tam, ale, sakra, jo, tady máme jít. Co se děje, jo, my máme jít nahoru na můstek. Jasný, je to fajn, fajnový. Hotový, nebo jak to má fajn. Na copyright! Nedělám si sem. Sestřelili jsme ho, neříkej, ale ten to dostal. O můj bože. To chce jenom trošičku make-upu, aby to v pohodě kam. Co je, kam se máme dostat? Jahle, tamhle, počkej, ty bajo. Pojď co.
O, můj bože, 200, no tak to je krásný 200. To jsme mu to tam poslali, ale dobře. Braňte Valkýry. A další svině padí. Už tam letí. A teď dolů. Kam to letělo, ale někam do prdele, ale. Dobrý, zničeno. Tak se mi tady, postarej se o ně. Jasně, já jsem jak Terminátor tady. Já nemám náboje už, pomoc. Já mám náboje. Tady máš ty svině. Dobře, to jsem trošku nevychytal tohle. Tady máš. Pěkně, dobře, a ještě jeden ten vrtulník tady. Tady máš. Ty vám riziky, ty jsi se netrefil. Pojď, tady. Kam to zmizilo to RPGčko? To tam nedoletělo. Pojď víš co. Dobře já. To nechápu teda, když se střelím ten vrtulník, tak v něm, že jo, jsou lidi. Ale za ty lidi mám body, takže bych je měl dostat, že jo, ty body, ale nic nedostanu. To jsem měl teda nechat přistát, protože za to dostanu víc bodů, že jo. To je velice logické. Tak, tady naběhnem. Tak, lehneme si tady. Mrtvej seš. Tak, dobrý. To nějaký Rambo style tady, to. Dobrý, zase zalehnem. Když se nám doplní životek. Krásně se nám doplní životek. To tady má nějaký, někdo nějaký problém. Ou, 10%, to jsou nějaký nesmrtelný. Ty jsou nějaký nesmrtelný, dobrý, jsme zase oživení. Takhle bych se chtěl mě taky léčit, ty. Bych si zlomil nohou, ty jo, chvíli bych si dřepnul, lehnul a 100% paráda, vyšetřeno, pohodě. Počkej, vemu si ukáž tady, neotevřelo se mi nic, usa se mi, dobrý, v pohodě, od toho může mít. Co je nějaký problém, kamarády, co to je tohle? Fíha, mám nějaký brejle tady. Co to je? No. Jo, mám jít tady. Co je, kámo, buďte v pohodě. Ej, co to je? To je... Jo, to jsou nějaký kódy, já myslím, že to je závěť. Co je? Jenom má odřený ten ksichtík. To je v pohodě. Ano, pane. Jistě, pane. Ano, pane. Je mrtvej. Jdeme. Počkejte, mám jít tam, ale. Sakra, jsem trošku nevychytal. Co to je tohle? Jo, to je zase ten Stinger, nebo co? Ej, co máš za problém? Já mám zase zpátky velení. Oh yeah, man. Do hajzlu. No. Ty vadě, co to je? What the fuck, toto. Oh my god, co to bylo? Tak to jo, trošku nás kapultoval žebřík jenom, ale se nedá hodně nic dělat, že jo, to je úplně normální, jako. Co to je, kde to jsme zase? Najednou tady jsou prostě ty ikonky, to celý bylo nějaký zabugovaný. Jo, jsi mrtvej, už to víme, prostě, dobrý, další, jedeme nahoru. Už je to, hej, už to tady bylo, už tyjo, to je deja vu tohle, to jedem nahoru. Mám zase velení, hard disk, šup do kapsy, irčan, blablabla, a jdeme nahoru. Už to je špatný, tyjo, teď je mrtvej, teď jsem vědec, pane bože, ne, na to kouknu, že se mu klepe ruka. To jo, tyjo, jdeme, dávej hard disk, ježišmane, už je mrtvej, teď to vidíte, ne. Ten mu píchne do zadku nějakou injekci a ten umře, to byl jed totiž. Pojď, jdeme do, nahoru. Šmada, to jsem vyletěl úplně do vzduchu, a ještě kdybych měl padák třeba, tak neřeknu. A já jsem padák neměl prostě, tak nevím. Ano, pane, ano. Jistě, pane. Mám velení, super, jdeme.
Já jdu, ne, jdeme. Můžu jít. Ježišmarja. Tak, Joey, utíkej na žebříček pěkně, no vidíš, jak můžeš poslouchat. Tak, půjdu první, velitel, ano. No ano, tak dej mi tu, dej mi hard disk. Ano, děkuji a můžu jít zpátky nahoru a doufejme, že mě to teď nekatapultuje. Tak a jdeme nahoru, tak. Wow, to bylo teda velice zajímavý. To musím nějak vystřihnout a dát to na YouTube, jakože book jej. Takže paráda. Flank mod, tyjo. Dobře, tyjo. Co je za problém tady zase? Jo, tady máme jít, aha. Že tady nikdo není a oni si tam kryjou, prostě, jo, to je RPG! Ježíš, tak to ne, tohle, ale. Není ještě mrtvý, jo, nebo co? Tamhle ještě nějaký, tamhle, ježíš, Maria. To snad není možný. A Rambo style, oh můj bože, pojď to, pojď, tady máš. Jiskry všude. To a my jsou nějaký obrnění, aha, proto tolik vydržej. Svině jedny. Tak. Přesně tak, dobře já. Vzít typ. Ale to je nějaký těžký kulomet. Oh, to jsem přesně potřeboval tohle, ano. Co je, chce se ti cikat nebo co? Tak. Hej kámo, to byl ten, ne? Ne, dobrý. Je mrtvý, pane. Ano. Kam jsi zdal tu pistoli? Ježišmarja, jak tady leží ty mrtvé, tak si to buguje. Voncí prostě jen tak mu levituje na pásku, jako. To je dobrý, kámo, to chci taky, to je vychytáv. To je na magnet. To vám jako píchnou do krve magnet a normálně vám to drží na těle, jako jo. To je úplně v pohodě. To jako, to je normálně, to je teď moderní, jako, v armádě to je. Ježišmarja, vy se pořád seru na ty moje místa. Co máš za problém pořád, no? A takže tohle byla celá mise. Ty jo, už mám 42 minut, tak já jsem se do toho trošku zažral. Velice super mise, vystříleno, pozabíjeno, akční úmrtí. A to je všechno pro dnešek a určitě zítra dáme, nebo pozítří vlastně dáme další stream, teda stream tyhle. Let's play z Battlefieldu, řekl jsem obden, protože je to krátký, tahle série bude. Tak jsem to naplánoval takhle a tohle ukázku si dáme už příště, aby proto vám do toho kecám takhle. Určitě dneska přijďte na stream, určitě dneska bude GTAčko, takže se s vámi loučím a zatím ahoj.